Ach jo, člověk je nemocný a rady mu nedá ani jeden den volna. Což je ten volnej? Mám trochu rýmečku, to už jste vlastně viděli v nějakém minulém videu. Už jsem si myslel, že se dneska fláknu a že nebudu natáčet žádný video. Jde to na mě slyšet, že jo? Já vím, jde to na mě slyšet. Ano, umírám, skoro vážná nemoc. Je to pánská rýmečka, ale Rady mi poslal hru, že tam je pro jeho oblíbený vánoční charakter, nebo aspoň to tak říkal, oni v Rusku nemají teda jako Vánoce, tak jsem trochu zvědavej, co tam bude, poslal mi odkaz, tak se můžeme podívat na Steam. Xmas Shooting Scramble. Help Aru save Christmas in this humoristic action-packed shooter. Proč je na konci napsaný nebezpečné? Z jakého důvodu tam je nebezpečné? Jak tohle souvisí s Vánocema? Proč tam je nějaká paní s modrejma vlasama? Help Aru save Christmas. OK, tak to bude asi Aru. Dobrá. Jo. Poznej neočekávané hosty. Kdo jsou neočekávaní hosté, Aru? Jo, lítající hrnce, aha. Jo, jasně, lítající hrnce, no tak... Tak to pak jo, už chápu, proč to Rady mu líbí. A já se můžu koupit celý Fruitbait Factory Publisher Bundle za 331 €. Jo. Dobrý, jdeme si to koupit a... Oh wow, nikdo z mých přátel nevlastní tuhle hru. Jaký to překvapení. Počkat, proč to je udělaný jako arkádová hra? To nejde ani do full screenu, by the way, takže Rady to bude muset nastavit. Ne, chceme ukládat náš progres. Máme několik možností. Tichá noc, veselá noc. Nevím, proč je tahle Aru, nebo Ari, nebo jak se jmenuje. Proč je tahle slečna tak překvapená? Jo, aha, tichá noc, Silent Night, je pro začátečníky. Happy Night je pro ty, co mají už nějakou zkušenost. Holy Night, svatá noc, je pro veterány a... Noc zázraků je pro ty, co hledají extrémní výzvu. Já si myslím, že mně se líbí ta veselá noc. To mně přijde v pořádku. OK, takže moje jméno bude jmen... Tu... Kde to? Men tu... OK. End. Jak... Jo, musím dát end. Jasně. Player style. Ortodox. Já nevím, jestli, jo, aha, ortodoxní, chápu, agresivní, OK, defenzivní, prostě ortodoxní asi, já nevím, já neznám, jaký mod formace, co, hele, necháme si to, hele, je to nejspíš dobře nastavený od základu, nevím, jak se to vládá vůbec, nevím, jak se to vládá, ale jo, je tam ta správná muzika, to je super, to je super, jak se to vládá, jak střílím. A teď jsem dal alt a celý se to zaseklo. Ne, dobrý. Moment. A jak střílim? Jak střílim? Co znamená hitpoint? Co znamená hitpoint? A čím střílim? Já nevím, nějaký ovládání tady není napsaný. Něčím vystřelila, tak. Teď. Čím to střílí? Takhle, mě by zajímalo několik věcí, co je na téhle hře vánočního a jak se ovládá! Nevím, jako k čemu je změna formace, ale takhle to můžu ničit. No jo, teď už to funguje. A teď bych chtěl změnit formaci. No, já nebudu mít, nevím, jsem změna formace. To je možná jako, že budu mířit třeba dolů, ne? No jo, teď už tam mě nemáš, Yes, a přibyly mi další životy. A co znamená ten strom? Takže já vlastně ničím jako trochu Vánoce. Chcete mi říct, že já jsem jako ten záporák trochu. Je to tak. OK, zničíme jeden strom, půjdeme na druhý strom. Tak pojď, nič druhý strom. Sněhuláky nič, sněhuláky. Je to vlastně celý o tom, že se jenom musíme rychle hejbat, asi co tak chápu. Potřeboval bych jinou tu formaci. Já nevím, jak udělám jinou formaci. Co je warning, co je caution? Jakože se tam něco stane. Co znamenají ty zvony? Co znamenají ty zvony? Je to pro mě velký špatný? Nebo je to něco, co mi nevadí? Je to něco, čeho bych měl jako využít? Jo, a to je boss! To je boss. Ej, jestli zabijem prvního bosse, tak jsme jako skoro hráči tady těch anime her. A co dělají tady ty modrý kolečka, které jsou kolem mě? Game over. No, my jsme ho nezabili. Oh my god! Oh my god! Yeah. Jsme trošku skápli. To nevadí, zregenerujeme se. Co znamená X, můžeme dát teď super charge? No jasný. Tím ho sundáme úplně mega moc. Jasný, to byl ten super charge. Top. To jsme možná mohli použít až na tam toho lepšího týpka, ale to nevadí. Warning, jasný. Teď přijde ten boss. Přijde boss fight, OK. Můžeme si dát na bosse... Ježišmarja, no. Hypercharge. Můžeme si dát hypercharge. No jasný, můžeme si dát na ně hypercharge. A já potřebuju... Cílenej na něj, cílenej. Neumírej. Aru, sorry, asi ti nemůžu pomoct s těmadle Vánocema. Know your place, trash. Ještě jednou, už to začínám chápat, jenom se mi trošku motají písmenka, takže X je supercharge, Včkem to změním a Zkem střílem. Jasně, Aru, není žádný problém. Xko, Včko, jasný. Jo. Takže Z-ko držím fort. Jakým způsobem je efektivní ovládání, já nevím. Jo, prostě jakoby buď jedno nebo druhý. Ale ty dáme zatím ten široký. S tím jsme to minule prošli, to fungovalo. Tady ty jsou easy, Tady na ty asi dáme taky ten jednodušší, protože nám je to hituje, i když u nich zrovna nejsme, takže to je vlastně asi dobrý. Tady si můžeme přepnout. Aby jsme ty stromy jako sundali hned, protože tady tím silným jako sundáme hned. To je v pohodě. Tak dobrý, jeden strom je off. Jdeme na druhý strom, Aru, nevím jak ti jakoby ničením stromů pomůžeme se záchranou Vánoc, ale nemám s tím problém, samozřejmě. Ne, já jsem dal omylem hypa. No a teď přijde tady ten a já už mám jenom jeden život, což se mi vůbec jako vlastně nelíbí, protože přijde tady ten jakoby nepříjemný sněhulák, který do mě jakoby strašně půjde. A toho já se trošku bojím. Protože to podle mě znamená pro mě jako velký špatný a nic mě nesmí hitnout. Což mě trošku děsí. Máme jeden jediný život. Nemůžeme použít ten super? No jasně můžeme. Pojď. Sundej toho bose. Hyper finish, breakdown. Co znamená hyper finish? Já nevím, co to znamená. Nevím, co znamená hyper finish, že jako můžu zmáčknout hyper tlačítko, nebo že mám za to nějaký jako body navíc, nebo jo, zezadu. Aru, zezadu. Dobrý, zachraňujem. Jeden život minus. Ty jdou nahoru. Já potřebuji vyměnit trasu, vyměnit. Dolů, střílej. My jsme zabili bosse! To znamená, že jsme jako pořád nepostoupili do další stage, nebo... Já nevím. Jo, stage 1, total score, jasně, takže hyper finish znamená, že jsme to asi jako dokončili a teď můžeme jít do stage 2. Easy ranking, a dokonce jsem první, nevím z kolika lidí, ale... A vypadají to, jo, no name, chápu, to tam prostě dal jenom proto, abych se cítil dobře. Skvělý. Aru, je mi to opravdu líto, ale tyhle Vánoce asi necháme na jindy, co? Děkuju moc za doporučení, každopádně téhle skvělé hry. Pokud by vás to zajímalo a chtěli byste si zahrát víc od tohohle autora, tak můžete za pouhých 300 € si můžete koupit celý set těchto her na Steamu, což musí být naprosto skvělá investice. Každopádně tohle bude oficiálně můj dárek pro Radyho, tuhle hru mu věnuju, hned mu jdu vlastně poslat asi na Steamu. Jo, to přesně udělám. To je ode mě už úplně všechno, díky moc, že jste koukali, pokud vás to bavilo, budu rád, když dáte like, můžete se někdy stavit na můj stream na Facebooku, kde streamuju většinou večer, no a to je asi všechno. Díky, mějte se a hezký Vánoce, zatím, čau.